Hezký den, přejeme všem. Vítejte u předpovědi našeho dvorního astrologa Richarda Stříbrného. Díky za pozvání, by To. Moc rádo se stalo. Ty, na, ty máš pro nás nejdůležitější konstelace, nebo nejvýznamnější konstelace pro listopad 2024. A my jsme svědaví na, na, na tvůj výklad, protože já si myslím, že listopad bude docela dost horký. A nejenom u nás v Evropě. Ano, je to tak je to opravdu měsíc, kdy se na další dobu změní rovnováha sil na této planetě díky volbám v Spojených státech amerických. A právě toho 4., 5., 6. listopadu, ty volby budou 6. listopadu, působí na naší republiku relativně příznivé koncelance. Takže předpokládám, že ta změna nebude nějak k horšímu na tom prezidentském stolci a že tu budou dobré vazby. A i pro svět, protože třetí, čtvrtý, pátý listopad ovlivní Trigon, Slunce, Štír, Saturn, ryby, čili nastolí se nový saturnský řád. Jo. Takže a Mars zrovna den před volbama vstoupí do královského znamení Lava. víš, už jsme o tom mluvili s předstihem, že jsem řekl, že ten Jupiter, planeta nazývaná velkým štěstím, pohybující se znamením blíženců, podpoří spíš Trumpa než Bidena, mm -hmm. jo, protože Biden je štír s ascendentem ve střelci a Jupiter mu jde proti ascendentu přes spíš jeho veřejným oponentům než jemu. Takže jsem mu dělal predikci už dávno, že když budou ti dva prostě soupeřit, že Trump s velkou pravděpodobností vyhraje. Leč čas trhnul oponou a rovnováha sil se změnila a stojí proti němu Kamala Harrisová a ta trošku zmátla ty moje úvahy. Proč? Našel jsem její datum, čas a místo narození, a je to ověřené. Ona je váha s ascendentem v blížencích. A pozor, takže ten Jupiter podpoří blížence, ale Trump je trojnásobný blíženec sluncem, uranem a myslím Merkurem. A ona má ascendent blížencích a ascendent, to dobře víš, je jeden z nejvýznamnějších bodů celého toho horoskopu. Takže to trochu stížilo tu predikci, koho, koho teda ty hvězdy preferují, abych to tak řekl. Podpořují, podporují, podporují. tak to jsou dva docela silní soupeři. Je, je, to, teď se to fakt vyrovnalo i astrologicky, že předtím bych řekl tak 80 k 20, že vyhraje Trump nad Bidenem a teď se to stížilo. Tak oni tomu pomohli jiný síly, aby nevyhrál, že jo? Jo. I když je, hvězdy mu přáli. I když mu hvězdy ne přáli. Hvězdy, viď? Je to tak, jsou tu síly v pozadí, ale přesto bych stejně, kdybych to měl procentuálně střelit a zdůraznuju, že to je odhad, protože budoucnost není hotová, kdo ví, jestli se oba dva ještě dožijí těch voleb, to v tuhle chvíli půlí září ne, nemůžem vědět. Takže v tuhle chvíli bych stejně favorizoval Trumpa letak 60 k 40. Podle mého odhadu. Protože přece jenom ten Jupiter mu bude přát více. Jo? A taky Mars, to je energie, ta vstupuje do lva a on má... Ascendent Velvu v konjunkci s královskou stálející Regulus na konci a sama Marse Velvu. Čili ta energie vstupuje dolva. Takže to v mých úvahách převážilo, že bych odhadoval v tuhle chvíli, hmm. že vyhraje Trump. Že bude mít maximální potvoru z hvězd. Hmm, bude mít mírně vyšší, mírně, ale samozřejmě já. to, co se tu děje na té planetě, není jenom. V režii, a věc, už kolikrát jsme na to téma mluvili, ano, ten naše oblíbené téma na zobou. Karma prostě jednotlivců, karma párů, karma rodin, ano. karma států, karma národů, karma celého lidstva. Jo? Jo. A vždycky, když se tu něco na této planetě přihodí, tak to může být, může mít být jenom dva kořeny, žádné jiný. První, buď je to dozvuk toho, co jsme sami činili a ti lidé okolo nás nám zastuví zrcadlo, co nás štve, to jsme kdysi dělali sami a náš tvořitel nám nastavuje zrcadlo. Čili no. reakce na akci? Tak. A druhá varianta je, já to tak mírně ironicky říkám, než nám je dojde, když vyprávím nějakému vystrašenému klientovi nebo klience, říkám, víte, madam, víte, pane, tahle země koule není poletavý vesmírný důvod v důchodců, kde jsme tu na odpočinku, ale je to trénáž pro ty naše duše. Musíme tu makat, ne vždy se daří. Jo. A z treningových důvodů musíme někdy projít těžšími lekcemi, abychom se zocelili a nebyli tu nějací chcípáci. Jo, duchovní i tělesní. Proto musí být nepohodlý, občas zima, mráz, pískanice, nebo pořád stejně, tak jsme mrtvoli nebo jsme v ráji. <laughs> Někde v anděle, Jo. Takže musí něco přijít. Jo. Takže záměrem těch vyšších sil, dle mého názoru, není nás tu zabíjet a mučit a trápit, ale vychovávat a trénovat, abychom vyčištění se mohli vrátit domů. Takže i ty koncelace naznačují, že někdy přichází ty tréninkové koncelace, kdy může být hůře. No a já. Opravdu nevím, protože tady se slívají stejně jako v ekonomii, když se pokouším predikovat, kam se posunou trhy, tak vidím směsku přirozených astrologických koncelací a pak vlivy těch mazáků, kteří vládnou kapitálem v řádech stovek miliard dolarů, kteří si ty trhy můžou ovlivňovat do určité míry, jak chtějí. A to tež můžou dělat i v těch volbách, protože. My můžeme mít představy astrologické i logické, ale ti, kteří jsou schopni koupit média, schopni ovlivňovat rafinovanými způsoby a mainstreamovými médii ty davy, no tak to můžou změnit. To už konec konců je teď vidět v posledních dnech a týdnech, koho preferují ti, kteří jsou pozadí. Hmm. Takže přes astrologický vliv, ne, kdybych typoval to Trumpa ruku do ohně, bych až by to za to nedal, že to vyhraje. Protože tady je vliv ještě úplně jiných sil, že? Je to tak. A kdyby to bylo jenom na hvězdách tak a na, a na některých lidech, tak by opravdu vyhrál. Jo, kdyby to bylo jenom na hvězdách, a tak zkušený astrolog patří mezi nejbohatší lidi na této planetě, protože by odhadl, co se bude dít přesně v politice, jaké budou úrody toho, či onoho odhadl by výkyvy na burzách, protože její akcie mají svoje horoskopy. Je tu analogie kovů, třeba slunce, zlato, luna, stříbro. Mohl by se sázet na to, či ono. Ale není to tak, protože jsou v pozadí síly, které jsou mocné a neúplně přesně jim můžeme vidět do karet. A navíc, já jsem se nedávno bavila s jednou docela renovovanou kartářkou a ta řekla jednu nesmírně zajímavou věc, že dříve před těma deseti lety a na zpátek daleko líp fungovaly předpovědi a že vlastně těch posledních deset let je to horší a horší a ty poslední roky jsou úplně nejhorší. Ona říká, že třeba to, co předpovídala, že jí téměř vždycky vyšlo a poslední roky jí to téměř, eh, možná z 50% nevychází, protože tady je spoustu nových vlivů, které tady dříve na palentě nebyly. Že to jsou takové ty transformační vlivy, eh, že tím, jak je to všechno urychlené, tak to, co vlastně dříve by trvalo rok nebo nějakou svoji dobu, tak teď tím zrychlením času nebo urychlováním transformace vývoje lidstva se... se se to, to dané mění daleko rychleji a daleko dřív. Jo, já... Nesmírně zajímavý. A ona říkala, já jsem dříve vlastně před, předpovídala na téměř 100% úspěšnost a dneska 50. A říká, já za to nemůžu, protože to jsou jiný vlivy, které já ne, nejsem schopná vidět. nejsme nikdo schopný vidět. No, Zajímavé, tak že? Rávně, no, já, já věřím... Že ta dáma mluví poctivě a upřímně, jo? ale v o nejobecnější rovině musím říci, že jak nás stvořil Bůh, kdo jiný, tak nám nedal šanci k rozpoznání průběhu budoucích dějů přesně. My můžeme odhadovat různé tendence, když jsme opravdu zkušení, ať už astrologové, kartáři, senzibilové, nebo jiní, kteří se pokouší, i věci odhadnout budoucí děje, tak čím jsou zkušenější a kvalitnější, tím ty predikce zpravidla se limitně blíží k realitě. Ale nikdy s tou realitou budoucí nemůžou splynout. protože kdybychom, kdyby nám dal náš tvořitel do rukou nástroj k přesnému rozpoznání budoucích dějů, tak v tu chvíli by lidský život ztratil smysl. My prostě, na to nejsme staveni. Já vidím sám, když se zamýšlím nad sebou, tak si uvědomuju, slyšíš to svořiteli, uvědomuju si svoji malost a své hranice, a to hlavně ve dvou směrech. Když přemýšlím o té determinovanosti, když vím, že kdyby mi někdo řekl, si determinovaný tak a tak, tak v tu chvíli to udělám na schvál jinak, jako spurný vodář, mm -hmm. a vím, že mi to neumožní, abych tu budoucnost přesně znal, a druhá je představa, kdy cítím, že jsem stvořený tvor a ne nějaký dokonalý mudrc, když si představím, do čeho se rozstahuje vesmír. já si představuju po tom velkém třesku, že se to rozpíná jako balonek, do kterého se něco dofukuje, ale do čeho se to rozpíná, co je za hranici, to, to úplně cítím v tu chvíli černotu, a no, uvědomuji si, že jsem stvořený tvor a že to jsou moje meze a tohle nikdy nepochopím. Mm. Jo. A zvraťme se k tomu k té predikci. Já bych řekl, to, že to je v rukou vyšších sil. A teď, když už ty různé konflikty probíhají řadu let a jsou tu neskutečné masakry, tak si vždycky mě utěšuje jedna varianta kdy si říkám, že když všechno je buď determinováno a vybíjí se karma těch lidí, a když už to nastane, tak se tomu nemohli vyhnout. Jo? Čili je dost pravděpodobné, že ten konflikt třeba s ukrajinsko-ruský, že si ty bytosti neměly na výběr. Že prostě tam došlo k vybití té karmy a nebylo to možné jinak. Ale naštěstí, teď ještě můžeme žít v iluzi, a věřím, že to tak je, že to se to může utlumit. Takže třeba si ten trambadě, jaký chce, tak, že to spíš utlumí, než by přilýval olej do ohně, jak to teď dělá ta současná garnitura okolo Joe'a Bidena. Čili, jo. že některé věci můžou probíhat spíše symbolicky, nejenom prostě jo. drasticky a dramaticky. Něco je hodně determinováno já bych řekl odhadem, tak 90% je determinováno, ale takových 10% je v naší režii. A to naštěstí se nepočítá výsledek, ale záměr, s jakým co děláme. Člověk, můj záměr je třeba být užitečný lidem, nestrašit je, neškodit jim, ani vám, diváci, tu nechci věštit neškodit. nějaké horory, no, ale chci vám být nějak užitečný, abyste se připravili na to, co přichází. A právě štít dokáže být někdy záludný. On je na jednu stranu hřejivý, umožní proniknout do největších hloubek, do nej, nejhlubší tajemství odhalit. V lidském těle analog je analogie pohlavního orgánu, v obecné rovině sexu a spalující vášně. Ale v druhé straně je to extrémní bolest, zrady, zklamání, smrt a znovu zrození. čili já bych si strašně přál, aby po těch různém přilívání oleje do ohně, kdy už té smrti okolo nás je opravdu hodně, že by ty bytosti konečně došly do bodu, kdy už toho bylo příliš, mm. uh, utlumí to. Ano. Jo. A ten štím to může udělat. Jo. Prostě to je znamení, které v zlomku sekundy všechno staré může nechat pohřbít. Ale zase přijde znovu zrození a regenerace. Ne nedarmo, proto lidé se zdůrazněným znamením štíra v horoskopu bývají připodobňováni tomu bájnému ptáku Fénixovi. Přesně. Když to vypadá všechno zle, je to v popelu, hrozí se jadernou válkou a, a, nějakými rozvody, když teď přejdu do lidských životů, od spalujících šírovských vášní až po ty zrady, zklamání, podání do slabých míst, kdy se ty duše šíleně trápí. A myslí na sebe vraždy nebo vraždy. Nebo. Ale pak najednou to opadne. A na tom popelu toho starého vzkvéta něco nového lepšího. A skřísí se to, víc. Skřísí se to, to je mm. znamení opravdu velmi, velmi silné, které není radno podceňovat. Mm -hmm. No a. Jak? Takový Martin Luther byl ve znamení štíra. A vidíš to? A spousta lidí, který, Je hodně významných vůdců, byl kteří byli schopni vervat v přírodě tajemství. Vy třeba z nejslavnější vědkyně všech dob, Marie kyrys mm -hmm. silná štírovská dáma. Mm -hmm. Ta napomáhala lidstvu vervat v přírodě její tajemství radioaktivity. Či mm. bývají vynikající vědci, hlubiní psychologové, chirurgové no a někdy taky bohužel i vojáci. Že ví kam seknout toho nepřítele, kde je slabý. No. Ja. Bohužel. No. No a podívejme se na to, co přichází. Takže pro naši republiku ten 31. říjen a 1. listopad může být mlhavý a únavný. Merkur je kvadrát Saturn, Slunce kvadrát Neptun, či může být mlhavo a trochu smutnější klima v obecné rovině pro Českou republiku, ale pro planetu celou naopak bude fungovat velký vodní trigon, takže ti duchovně vyspělejší, kteří nemají strach ze smrti, ví, že to je jenom přechod do jiného stavu, že odložíme obnošený šat, odložíme obnošený skafander a jdeme vstříc do duchovního domova, zpytovat svědomí, jak jsme ten výsadek zvládli. Takže ten krásný útvar zvaný Velký vodní trigon, který přichází hned 1. listopadu, ten, přátelé, využijte. 1. listopadu 2024 dochází k novoluní ve znamení štíra, slunce, luna ve štíru, v harmonii se Saturnem v rybách. Merkur ve štíru, v harmonii s Neptunem v rybách, Marsem v raku. Přesný velký vodní trigon. Čili brány budou otevřeny pro ty hledající. Ano. Ti průměrní, kteří bohužel se nechali ovlivnit materialistickou akademii, která na nás vykřikuje mozek a jeho člověk, křičící, <laughs> že bez mozku nic není, jo. tak ti budou vystrašení mlhavým počasím a obavama ze smrti. Jo, ale ti duchovní, ti naopak si řeknou, No, pracoval jsem, nemám se za co stydět, s pocitem dobře vykonané práce, mm. jestli budu odvolaný z mise, tak jdu, za co bych se styděl. No. Takže, ale budou opravdu brány dušičkové odevřeny, ta vynikající koncovace. Škoda to nevyužít. To je opravdu málo, kdy se takhle, takový trigon. Takže ideální hmm. čas pro meditaci, pro odvádění duší zemřelých a duchů zemřelých a tak. Přesně. Pro čištění tak. starých věcí a osobozování se od, od všeho starého. To si řekla moc hezky. A navíc, to je také dobré zmínit, podle statistik UNESCO se rodí každým rokem na této planetě 130-140 milionů lidí. Takže v tom ní se narodí 300-400 tisíc lidí, kteří budou mít tenhle krásný trigon v horoskopu. To budou vyspělé duše. Hmm. se se mi říct staré duše, hmm. mystici, jo, opravdu duchovní baratele, špičkoví hobiní psychologové. 100 tisíce jich udělá výsledek. To mějí na tuhle planetu. To je krása, až vyrostou. Ano, ano. A k tomu ta konstelace ještě měsíc konukce slunce. No. Je to tak? Novoluní. Čili to bude opravdu, je tu vodní, mysteriózní konstelace. Přátelé, to využijte. No a podívejme se dále, co nám připravují naši učitelé, planetární bohové, v tom listopadu. Obvykle jsem strašil hororovými konstelacemi, ale ten listopad celkově není tak hororový. Ten vypadá docela příjemně prvního, druhého, ten velký trigon ovlivní, potom třetího, čtvrtého, pátého, to budou ty volby. Podle mě, když to je slunce, trigon, Saturn, to stabilizuje svět, jo, ten výsledek. Ať dopadne, jak dopadne. Protože každý se může vyvinout. I ta Kamala by teď vypadá, že bude líp těmi mazáky v pozadí ovlivnitelná, manipulovatelná než Trump, tak může zmoudřet, jo, opravdu se chovat lépe, kdo ví, kde by byla zvolena. Mm -hmm. No, Potom mlhavé počasí může přijít 8. 9. listopadu, Venuše v napětí s Neptunem, 11. 12. listopadu, Merkur v napětí se Saturnem, spoždění na cestách, Tady nějaká únava, hádky, chladnější počasí, tu a tam ve světě nějaké zemětřesení může přijít. 16. a 17. listopadu slunce dostoupí ve štíru do opozici na Urana a Algola v Bíku, čili zase technika se může vymykat spod kontroly své obsluhy, zvýšené riziko, potíží v železniční. Na letecké dopravě hromadné jo, a zase napětí, neklid, náhle zvraty, teroristické činy mohou přijít, protože ve hře štír, nějaké žahnutí. Ale pak se situace vystříbří a mezi 19. a 30. listopadem už samozřejmě pak přichází střelcovský vliv 21. listopadu ve 2056. Slunce vstoupí do Střelce, ale i ty štírovské zbylé koncelace jsou už pohodovější. Třeba z, skvělý je 18., 19., 20. listopad, kde je Slunce v trigonu s Neptunem, zase vodní čas pro návštěvy kulturních zařízení, jít zajít na koncerty, setkat se s přáteli nad sklenkou dobrého moku, meditovat, rozjímat. Vynikající koncelace. A pak už přichází sporták z věrokruhu, střelec, sporták a filozof dohromady, podle toho, kdo vládá. A tady slunce pomaličku v tom střelci se dostává do trigonu s Marsem ve lvu, či mělo být neobvyklé hřejivé počasí, hřejivé klima. Protože ohnivé slunce střelec, ohnivý Mars ve lvu, Čili lidé by měli být takový veselější, aktivní, plánovat už třeba z dovolené do dalekých krajů, víc sportovat, víc být v pohybu. A těšit se na Vánoce pomalu? No vlastně, teď už je to tu konec listopadu Vánoce za humny. Trošku bych řekl, že ty koncelace spíš přejí duchovním lidem než biznismenům, protože Merkur, patron obchodníků, posa bohů, se dostával od 26. listopadu do zpětného chodu, je takzvaně retrográdní z pohledu geocentrického se pohybuje zpětně a z pravidla začínají váznout obchody, výměna zboží a informací může být trochu zbržděna. Čili lidé nemusí následně tolik utrácet. A ten Merkur bude v zpětném chodu až do poloviny prosince, do 15. prosince. Čili tam můžou mít obavy, ale můžu uklidnit přítomné duchem, že obchody se začnou zase v druhé polovině prosince hýbat a biznis bude zkvětat. Výborně. Máme tady ještě něco, co, co bychom mohli zmínit? Podívejme se na Českou republiku. Tady jsou specifické koncelace, takzvané tranzity. Pro naši republiku prvních devět dnů bude jakž takž v pohodě, respektive mezi 3. a 9. listopadem a pohodové koncelace. Mezi 9. a 19. listopadem naopak Jupiter bude v opozici s Marsem republiky, Slunce kvadrát Uran a Saturn Mars kvadrát Slunce, čili mezi 9. a 19. listopadem včetně na našem území může dojít dramatickým dějům v přírodě i ve společnosti a nevylučují i nějaké násilné trestné činy, které pobouří naši veřejnost. A nějaké havárie v hromadné dopravě, v průmyslu mohou přijít. A samozřejmě rozmíšky mezi vládnoucí garniturou a opozicí, vyhrožování stávkami to všechno může být na pořadu dne. A může dojít dějům, které zvýší dluh státního rozpočtu. Pak se situace vystříbří a v té třetí dekádě listopadu už by pro naši republiku měly přijít pohodovější časy. Výborně. Moc si děkujeme. Jsme zvědaví, jak, si, jak, jak, dopadnou volby a vůbec celkově, jak se listopad užijeme a těšíme se na prosinec. Díky za pozvání. A na, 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 tvoji předpověď. A přeji tobě, až by to i vám, milí diváci, zdar a sílu ve vašem pozemském i duchovním dílu. Mějte se hezky a zase za měsíc na své rohu. Ano, děkujeme.